Strana 17, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte dle zápisu. Já se podívám na zápis úlohy A a budu počítat. 4 kg čeho si stojí 200 korun. A já mám vypočítat, kolik stojí 1 kg a potom ještě 6 kg. Tak se do toho pustím. Jak vypočítám ze 4 kg 1 kg? Vemu si celkovou cenu, a vydělím ji počtem těch dílů děleno čtyřmi. Takže 200 děleno čtyřmi, to je 20 děleno čtyřmi, se 5 a 0 k tomu. Takže 1 kg stojí 50 korun. Ale to není konec. Já mám vypočítat 6 kg. Takže já znám 1 kg, je 50 korun, cena za 1 kg, a teďka to násobím počtem krát 6. 5 x 6 30, a 0 k tomu 300. Takže 6 kg toho čehosi stojí 300 korun. To byla ukázka, a teď vy sami v B. 8 hodin 56 km, to znamená, že někdo za 8 hodin ujel 56 km, a vy máte vypočítat, kolik ujel za hodinu, a potom za 4. A tady 5 kusů čehosi stojí 60 korun. A nejdříve jeden kus, kolik stojí, a potom dva kusy. Takže si přerušte video, vypočítejte a za chvíli se podívejte, jak, jaké je řešení. Tak, vypočítáno, bezvadný. Tak se podíváme na to řešení. Já to mám dobře. A tady 8 hodin 56 km, takže těch 56 km se rozdělilo po, na těch 8 hodin, takže jedna za jednu hodinu někdo ujel 7 km. To jel, nevím na čem, hodně rychle. Běžel trošku, možná, nevím, možná pomalu na kole. A za 4 hodiny, čili to, co ujel za hodinu, krát ty 4 hodiny 28 km. Takže za 4 hodiny ujel 28 km. Tak. 5 kusů 60 korun. 1 kus. Čili 60. Vydělíme počtem kusů rovná se 12. Takže jeden kus stojí 12 korun. A já chci jenom 2. Takže jeden kus krát 2. 12 krát 2 rovná se 24. Máte to tak? Výborně. Takže se zlepšujete ve výpočtech slovních úloh, kdy máme nejdříve vypočítat jeden díl a potom i více dílů.